Za stavu 3-2 na zápasy pokračovala čtvrtfinálové série mezi Havlíčkovým Brodem a Olomoucí. Hanáci prohráli první tři zápasy v řadě, pak dvakrát zvítězili. Po celou sérii mírně favorizovaný tým Olomouce čelil velké útočné síle Havlíčkova Brodu. Po čtvrtfinále hráči Rebelů obsadili první čtyři místa ve statistikách playoff. Budování play-off první ligy vede Lukáš Endál s 8 góly a 4 asistencemi. Následují ho další Rebelové Miroslav Holec, Vojtěch Němec a Václav Majndl. Hokejisté z Vysočiny jsou letos zkrátka neuvěřitelně produktivní. Když v 8. minutě 6. čtvrtfinále využil přesilovou hru Michal Kempný, tak už Olomouc prohrávala 0-2. Jakoby vedení Rebely trošku ukolébalo, o Olomouc vyrovnala. Využila dvě přesilové hry, tu druhou ve 31. minutě proměnil Roman Šturc. Olomouc byla na koni a další gól na účet domácích visel ve vzduchu. Chvíli před koncem hráli hosté přesilovou hru. V tu chvíli Ondřej Šedivý láme v dobré střelecké pozici hokejku. Jan Knotek posílá do úniku Miroslava Holce, který napíná všechny síly v souboji s obráncem a backhandovou střelu zařizuje klíčový okamžik celého zápasu. Ten gól v oslabení znovu zvrátil poměr psychických sil na ledě. Najednou byli domácí plní energie a Olomouc ve třetí třetině smetli nevídanou kanonádou. Postupně skórovali Martin Zábranský. Při hře 4-4 Martin Ondráček. O chvíli později Vojtěch Němec. A pak ještě Václav Majndl. 4 góly se vešly do necelých 6 minut. Havlíčkův Brod vyhrál 6. čtvrtfinále 7-2, celou sérii 4-2 na utkání a postoupil do semifinále. Osobností série byl Lukáš Endál, kterého mimochodem jmenuje i dnes, který v této sérii dal 5 gólů a u dvou asistoval. 6. čtvrtfinále bylo sice charakteristické tím, že hosté byli aktivnější ve střelbě, ale prohráli vysoko 2-7. No a vítězný gól dal Miroslav Holec v oslabení v čase 38-20. Rozhodující situaci zápasu vlastně celé série přinesla 39. minuta. V přesilovce Olomouce zlomil domácí Ondřej Šedivý v dobré střelecké pozici hokejku. V zápětí posílal Jan Knotek do úniku Miroslava Holce a ten v oslabení střelil rozdílový gól hostů na 3-2. Od začátku druhé třetiny až do této chvíle byla Olomouc lepší, vyrovnala na 2-2, ale tento gól jí vzal vítr z plachet. Tam bylo štěstí, že fakt zlomil tu hůl, tam to pak vzal Honza Krotek a já jsem si akorát našla, on mi to strčil a pak už jsem se tam akorát tlačil do brány a říkám, musím zkusit to backendem, protože nahoru, protože prusek furt kleká, má tam kolem ramenou hodně místa, tak to vyšlo, no. Tak je to zklamání, že chtěli jsme to dát zpátky do Olomouce, ale asi ta branka na co nám odskočili na konci druhé a tam se zlomil hokejku v šanci 5-4, oni nám ujeli a dostali jsme gól a chtěli jsme to potom ještě otočit, ale dostali jsme na 4-2 a bylo asi po zápase. My jsme v útlumu a prostě ten gól přišel jak z čistého nebe a prostě byla to obrovská jako spoura pro nás. Poprvé v historii si HC Rebel Havlíčkův Brod zahraje semifinále první ligy a tak pochopitelně domácí hokejisté včera mohutně oslavovali s celým stadionem. Doposud největšího úspěchu dosáhl havlíčkobrodský hokej v sezóně 1960-61, kdy získal druhé místo v druhé nejvyšší soutěži, níž se ten rok nehrálo play-off a o postup do nejvyšší soutěže tehdy tým unikl o pouhé 2 body. Davide, havlíčkobrodský hokej, to je pojem. Je to dlouhá léta něco, co patří jednak i hlavě a jednak v současné době ke slávě. Tam vyrostlo hokejistu. Já si myslím, že Havlíčkově Brodě to dělali vždycky dobře a teď, jak už si řekl, se Sláví, ta spolupráce funguje. Když jsme teď slyšeli jména, která se objevovala v reportážích, Endal, Majndl, Holec, to jsou všechno hráči, kteří už prošli Sláví, takže to funguje. Slávě si tam dává ty hráče, aby se oťukali mezi dospělými. V podstatě to simuluje vojenskou povinnou službu, která byla. Ty kluci se tam oťukají a pak se vracejí jako hotoví hokejisti. Navíc v tom Havlíčkově Brodě mají šanci, protože vědí, že ten Růžička, když tam budou hrát dobře, jeveme nahoru. Naopak ti, co jsou nahoře, když nebudou makat, jdou dolů. A vraťme se ještě k utkání. Havlíčkův Brod opanoval třetí třetinu, v níž soupeře nebývale smetl. Dal 4 góly v rozmezí 5 minut a 45 vteřin a tuto herní část vyhrál 4-0. Je zajímavé, že první 4 zápasy série byly velmi vyrovnané a skončily vždycky vítězstvím o jediný gól. Pak Olomouc zvítězila v 5. čtvrtfinále 4-0 a v tom 6. Rebelové debakl vrátili.
Jak jsme na 4-2, tak oni už jako nehráli, no a nám chytal jako golman dobře, no. Slipčenko Robert, ten chytal výborně teď. Bylo to překvapení pro nás, že dneska vůbec chytal a byla to paráda. Tak jsme dostali na 4-2, ještě jsme to zkoušeli, ale potom bylo 5-2, 6-2, 7-2, to už potom, to už byly rozjetí, byly v lavku a už to nešlo. Je to velká radost, vlastně udělali jsme tady po nějakých 50 letech největší úspěch, co tady v brodském hokeji byl, jsem za to strašně šťastný a dneska si to můžeme užít.